Tak ahoj lidi, dneska se pověnujeme malování. Budu vám to dávkovat postupně po místnostech. Jo? Nejdřív je to vyštukovaný, z futra jsou všechno olepený, to co má být, a ještě jsou vyakrylovaný všechny rohy, aby to prostě bylo top. Jo? Takže teď vám pošlu chodbu a pak se to bude částečně postupně uklízet a budu vám to posílat. Jo? Tady ty futra, jak jsem posílal do toho videa předtím, tak se pak nakonec nedělali, takže zůstanou stejný, abyste se nedivili, že jedno je obroušený a druhý obroušený není. Jo? Takže teď se to ořeže, pak vám pošlu krátký video z toho a pak se to vymaluje bílou, aby to bylo, pak se budou ještě dělat linky a bude barva, jo? Si majitel požadoval. Tak máme ořezáno, příprava na výmalbu. Jo, kdyby se někdo ptal dole, co je to černý, tak tam budou lišty a tam se to neštukuje, nemaluje, protože ty lišty prostě na tom nedržej. Takhle krásně orezaný, olepený futra, aby to prostě vypadalo. Tak a teď budeme malovat. A lidi, prosím vás, když budete malovat, sundejte vždycky zásuvky a vypínače. Jo, kolikrát se mi stane, když to maluju, prostě ty lidi to tam nechám oblepit, je to tam hnusný, zadělaný a je tam 30 prostě barev a je to prostě hrůza. Jo. Takže jdeme na malování a takže máme vymalováno, zatím je to teda ještě mokrý. Takže uvidíme, až to pak uschne. Budeme to muset asi vzít ještě jeden nátěr. No. Takže po tom štukování je to asi lepší vzít to dvakrát, protože pak je to prostě v topu a je to pěkný. Tak máme odezaný obejvák. Za chvilku po obědě budeme na toto vylousknout. Máme připraveno, ořezáno a jdeme vymalovat obejvák. Tak máme domalováno obejvák jednou. A teď budeme muset počkat do zítra, až to uschne. A budeme to muset vzít asi ještě jednou. Chodbu už máme, tu jsem už musel vzít po druhý chodbu, protože ta byla flekatá, takže budeme taky muset počkat, až to uschne. Takže vám pošlu videjko zítra, až to bude suchý. No. Záchod už taky máme po druhý. Takže zítra ještě jednou a pak budou barvičky. Tak se zatím mějte.